odvažte nás, tohle bude dobrý. Takže dál. Teď známe klíč k řešení všech cermaťáckých testů. Ty víš, co to znamená? Musíme jednat, dokud je karma na naší straně. Jak dobře víš, karma je svině. Já teď, když jsem to konečně napsal, si ji nechce rozházet. Teď nemůžeš zdrhnout, Jacku. Bez tebe Cermat neporazíme. Má pravdu. Nikam nejdeš. Jestli to řešení neprozradíme, ostatní budou zase končit se žlutýma vestama stejně jako ty. Ono to není tak zlý. Ale ty moc dobře víš, že já nechci zdrhnout. Aha. No a určitě máš nějaký geniální způsob, jak Cermat porazit, že? Teď na to kápnu. Ale tentokrát budu kapitánem já. Na to se spolehni. Prázdná náplň. Klidně se můžeme navzájem umlátit. Dále funguje to. Připravte se. Tohle musíme zvládnout. Cermat se jen tak nevzdá. A zvládnou v zádech už vůbec ne. Nemáme jinou možnost. Právě mi přišel dopis z Gimplu, na který jsem se hlásil. A já jsem se stejně nedostal. Ani já. Víte, jak to dopadlo? Nedostal se nikdo. Nikdo! Cermat nás zase podrazil a my jsme nahraný. A co s tím uděláme? Budeme jen nečinně sedět? A modlit se, že to příští rok už konečně vyjde? My se teď musíme vzepřít! Bojovat! Cermat musí vědět, že se dokážeme spojit. Že prostě dokážeme bojovat za společnou věc a že se nikdy nevzdáme. Čekají, že nás zlomí. Že nás ušlapou. To se nesmí stát. Studenti, jdeme do války. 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 Jo. Máme před sebou ostrý kružítka. Co potřebujeme víc? Vstyčte bajky! Znova zkoušet nebudu, tati. Už ne. Jo. Bezstřední se blbě žije. Ale vezmu tě k sobě. Naše rodinná firma tě ráda přivítá. Ve svých řadách. Toho si moc vážím, tati. Budeš podržtaška. Tak nebudu popelář.